Já žiju, jo. Oh fuck. Lamo, lol, už nežiješ. Oh yeah, let's go to Ravenholm. Oh shit. Tohle je děsivé město a je tady graffiti týpka v plynové masce s dítětem, což nechápu. Tady už mám graffiti gun, takže já už můžu dělat epické věci. Jako třeba tohle. konečně graffiti gun, tohle to bude prdel, guys. Tohle to bude, víte co? Prdel. Jak já říkám prdel. Tohle to absolutně zbožňuju. Oh shit. Oh, yes, já na ně můžu kamovat. Můžeme udělat kam zombie. Kam. Oh yes. Double slash. Už tady máme řehoře, kde je tady otecko řehoř. A daddy řehoř vám prostě řekne jakože jo. Já taky nemám rád zombíky, pojď se mnou. Tohle je prostě absolutně úžasný. Ravenholm je fantastická část Half-Lifeu. Jsem u babičky a teď jsem zjistil, že mi spálila večeři. Oh, čas pro novou babičku. Ano, vezmu si motor, děkuji ti. Odteď jsem motorista. Ano, řehoř učesně. To je srandáře, oh fuck off. Who is this? Okay. Ne, já nechci lékárničku vykundy. Ne, já nechci stůl. Ne, já jsem chtěl tu... Bum, ano, bum. Yes, ano. Cíl splněn. It's time to ding dong. Mimochodem v této části víceméně, pokud nevíte, tak procházíte tím městem, kde má Daddy Řehoř prostě nachystané různé death traps pro zombíčky, okej. Ach ne, já jsem přišel o svůj motor. Hey guys, chcete si zaprdět? Holy shit! Snile, mám chuť ti dát ban. Okej, cool, šunko. Můžeš vzít stoleček? Cool. You got stolečked. Well done! Oh ne, já jsem teď přišel o svůj motor zase. Pojďte sem, pojďte za mnou. Mám pro vás překvapko. Oh fuck. Malý mozek. Ah! Kde seš, kurvo? I am Father Gregory. Oh můj bože, on má neprůstřelnou lebku. Ten člověk je tak tvrdý. Jo, bro, chceš židli? Vidíte tady tohletu uniformu? Tady tohleto s tím nápisem C17 a s těma strapsama zezadu. Když dělali ty zombíky, tak tyhle ty zombíky dělali ještě v období, kdy vlastně fungoval beta příběh. A v tom beta příběhu by měli trošičku jiný design, jakoby ti obyčejní vesničani, nebo vesničani, víte co, citizens. To znamená, že tohle je beta model citizna ze City 17. Protože jakmile potom ten příběh obměnili a obměnili modely, tak nechali starý modely zombíků, protože prostě na to zapomněli, I guess. Oh shit, žebřík, OK. Nice. Cihla řeší problém, prostě když nevíš, použij cihlu. No tak pojď sem. Ano. Yes, no tak. Ano, vidíte to? A to všechno zvládla jenom jediná cihla. No, ty mi dáš, oh yes. Good. Super shotgun. Aim for the head. Víte, co mě vždycky strašně sralo na Sourceu? Jakoby, když vystřelíte z brokovnice, takže se vám storuje výstřel, když přebíjíte. To znamená, že já kliknu. Chci... No ano. Kvalitní žebřík, jako vždy. Thank you, Source, for being good! Ano. Jakože, je to sranda je zabíjet, protože podívejte se na ně, oni jsou prostě roztomilí. Takový ten výraz, jako když prostě mu koupíte hračku. Jakože upřímně, když jsem hrál poprvé Ravenholm, tak jsem se ztratil jak prdel. Jakože opravdu, já jsem nevěděl, kam mám jít a říkal jsem si, ach bože, já nevím, kam mám jít. Yes! Fuckload of shit! Shitload of fuck! Pojď mi vylézt po žebříčku. Dude. Ne, já jsem si hodil granát pod nohy! Jesus. Jo, viděli jste to? Co to bylo? To bylo neuvěřitelné.
Jesus. Vůbec ne, jak tady tak v klidu sedí, takový jako, ej kámo, jak se daří. Víš, nedávno jsem byl nakupovat, jo, po cestě jsem potkal takovýho týpka, co mi tě strašně připomněl. Jako by ti z toho tvého levého oka vypadl. Ne, to bude on, fuck. Mohu ti sáhnout mezi stoly? Třeba tam bude tlačítko. Oh shit. What the fuck, proč vás tady tolik kurdy? Já se chci procpat. Ne. Když mám chcípnout, tak chcípnu s váma. Pane Šnekoviči, já v tom Half-Lifeu zahlédl Herobrina. Oh shit, on je tady? Heroin, ano, přesně tak. Viděl jsem v Minecraftu heroina. Já jsem si dělal prdel z Alyx War mýmu, ale dozvěděl jsem se, že to není nic, z čeho si dělat prdel. Že si konečně pochopil, jakoby, že je nutné brát Alyx War vážně. On opravdu hodil granát, ale nepřehodil ho přes ten plot. Ten má ale malý mazek. Bro. Ale já už jsem uvnitř. Nechceš jít do tamhle těch dveří? Bro. Zhloupej? Destroy computer! Yes, ano. Zhoď mě na zem, já se chci projet. To tebe nebylo moc pěkný. Bude tam mít spoustu Antlionu, takže bude prdel. Samozřejmě, že... Ano. Cool. Dobrá práce, Snaile. Našel jsi tlačítko. Okej, jeden sloup na 100 metrů a já se s ním prostě musím prostě pomilovat tady uprostřed pouště, cool. Oh yes. Oh yes, tohle to bylo pěkný. Já nevím, já mám pocit, že se tím... Nezapíchej to plus. Prosím? Hej, Snaile, prosím, nezapíchej. Jen tu splort. Splort, yes. Me and the boys splorting on the beach. Zkus si vzít tu zbraň z auto. Samozřejmě, to bych mohl. Oh shit. Ty tady máš sexy rádíko? Wow. A teďkom si jdeme vzít raketomet a jdeme udělat shoot. Jo. Odessa kebíč. Podívejte se na něj, to je salát. Yes. Destroy. Oh, fuck. OK. Teď musím najít raketu. Cool. Pick some ammo. Jo, ale uhni z prdele. Kde seš? Tak, pojďme si vzít tady nějaké ammo. Wait, ona už spadla? Já jsem myslel, že si ještě potřebuji vzít nějaké ammo. OK, epic win, guys, epic win. Hunt down the Freeman je kanon! Samozřejmě, Hunt down the Freeman je největší kanon historie. A co se tady snažíme, Nezasírej si se mnou. Nebo já zaseru tobě do ksichtu, Chci umřít na tuberkulózu. I to si v dnešní době ještě pořád můžeš splnit. Já bimam! Ué! Tohle to nebylo moudré, ale žiju. Get fucked! Okej, kdo žije? Tady ještě někdo žije? Nice. Medvědi mají kost penisu? Okej, proč ne? Asi jsem rád, že nejsem medvěd, jakože, já nevím, mně nepřijde mít v penisu kost úžasný, protože pak by to bylo celkem těžký, jako jenom, jakoby zapadnout do společnosti, když máte v rozkroku kost. What? Co mi lezete ke mně domů, já tady mám svůj squat a vy mě tady ošáváte. Pikachu use electric ball, ano. Pikachu use my balls! Dude! To není sranda.
Hansník donátnul 1 euro. Ahoj, Šunečku. Kombajn má obměklý, obměný vozidla, ale ani jednou je nepoužije. Já nevím, proč jsem točil to jako obměklý a říkám si, tyhle, jaký by to asi bylo mít obměklý vozidlo, prostě auto, který je prostě měkký. Nevím, proč mi to takové jako evokuje, protože by to auto bylo naživu a že když byste ho pohladili, tak by začalo vrnět jako kočka. To je strašně zvláštní představa a možná trávím moc času na internetu a projevuje se to na mě. Co to bylo za super jump? Viděli jste ho? Hráli až moc Mária a začali skákat jako šílenci. Takhle skončíme všichni, guys. Podívejte se na tuhletu krásu. Podívejte se na tuhletu krásnou matraci. Tohle mu říkám sexy matrace. Oh my god, it's a mosaic of semen. Víte co, já přemýšlím nad jednou věcí. Jo, to vypadá, že funguje. Ne, nefunguje, nezabije to všechny. A to mě sere, když už prostě uděláte absolutní overkill, tak by měli umřít i všichni tyhle kurvové. Auto z másla. Wow, to by bylo cool, protože by s ním nemohl jezdit nikdy v teple. A vždycky by si z něho vylezl úplně mastnej. No, tohle je jedna z částí, kterou absolutně zbožňuju. Už jenom kvůli tomu, jak cool to prostě vypadá. Jak lezete přes ten rozpadlý most. Víc krst by bylo, kdyby si představoval, že auto... Uáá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 
ale na co potřebuješ lubrikant, když je, jako pro někoho je třeba cool provozovat nějaké sexuální záležitosti v autě. Proč ne? Ale primární věcí, co se týče aut je, že se dostanete z bodu A do bodu B. Na to nepotřebujete lubrikant. Auto z lidských vnitřností, tam záleželo taky z jakých vnitřností, ale dokážu si představit, že třeba světla jsou z jater, protože mají takový tvar, víš co? Já zde přemýšlím nad autem a se s ním po mně někdo střílí. Představte si živý auto z masa a lidí, jak je loví a jí, aby... to zní upřímně jako nějaký horor, o který musím slyšet. Wow! Auta s pérem jdou. Všichni samozřejmě víme o tom pornu, kde draci mrdají auta. Ale moje otázka je spíš jako, když už by auto mělo penis, tak jak by to fungovalo? Já nevím, jakože možná jsem staromodní, ale jsem toho názoru, že auta by neměly mít penis. Hej, hola, kundy. Wow, co to kurva je? Proč to... Ano, good raketomet, hodný. To je roztomilé. Gordon a jeho raketomet. To je geniální, protože pomocí tohoto ničíte ty šipy, ale zároveň můžete šipovat raketomet a jo, to je prostě geniální. Ahoj Snaile, sleduji a odebírám ti díky Herobrine TV a nevím, jak se mám cítit ohledně toho, že odebírám někoho, kdo na streamu mluví o autech s penisy. Toto nehodlám odebírat a odběr ruším, nasledanou. Cool. Jo, pokud nemáš rád můj content, tak mě neodebírej, easy business. Já tě odebírám kvůli penisům na autech. Now this guy gets it, ok? This guy gets it. Snaile, budeš hrát papírový Mario? Oh shit! Ok. Tady opravdu bojujeme výbuchy proti výbuchům a málem jsem teďkom jako to schytal do ksichtu. Oh fuck, vás tam je hodně. Střílet je nezdravé, ok, může to způsobit... i co, silné poranění! Ok, jak vidíte, tak mám pravdu. já žiju, jo? Oh fuck. Ale... Lamo, LOL, už nežiješ. Nice. You go down? Takže teďka už můžeme nasednout krásně na vozidlo a prostě pohybovat se. Víte co? To je to, co... Jesus Christ, ok, pojďme, rychle pryč. Rychle pryč, dokud máme tu příležitost. Cool, já si myslím, že opravdu tohle je to ideální místo. To ideální místo, kde to tak nějak jakoby savenout a pokračovat příště.